vyrazil na poutní plavbu po Vltavě. Připomínej 300 let od blahořečení svého patrona, svatého Jana Nepomuckého. Na začátku této cesty byl Václav Husa, borař, který čtvrt století plavil dřevo po jihočeských řekách. Jsem rád, že jsem potkal si za dvojče. 90letý borař Václav Husa už v 6 letech splouval svatojánské proudy. Dobrý den. Aspoň chvíli se znovu sveze na voru, než veslaři naloží věci a vyrazí na dalekou poutní plavbu. Taky Václav Husa mnohokrát zmokl, když plavil dřevo po Vltavě. To se muselo jezdit furt pryč a počasí nepočasí a to se nekoukalo. Pamatuje si, kdo řídil poslední vory v údolí Orlíku, než ho zatopila přehrada. No již to byl můj nejlepší kamarád. Vypíš to furt. 1914 rozené. Kdyby vás chytla zpáteční voda, tak vás nepustí. To je konec, toto rozmátíte. Tak když jsme plouli jako poslední prameny, pokud se ještě na všechno pamatuju, tak jsme plouli já, můj otec jako vrátnej a strejda dědičů, vrátnej o 10 let dřív jak otec, protože byl mnohem starší. Jo, takových 12 roků nejméně byl starší. A ty červenský proudy, to je dneska taky legenda, málo kdo je už pamatuje. Hned pod kostelem na Červené začínali a ten první vohyb se jmenoval Zahořko. Byl prudkej vlevo a záleželo na tom, jaký je vrátnej. Když to byl vrátnej, který je po vodě, tak tam plavci mohli pustit duši. Mohli vypustit duši, jak museli jezdit. A když to byli nějaký vrátný, kteří byli zkušení, jako Pizinger z Doubravy, František, tak jste se nenadřeli vůbec, nebo můj strejda Josef, nebo Štof Pepík, anebo Vondráček z Pulkance, Srnec. Je sucho, má prše. Dá se jí furt dělat. Vážení přátelé, tady se nacházíme v Albrechtické hladné. Jsme na tom místě, kde vyvávali splazy, takzvané vaziště vodu. Tady na hladné byly 3 ty vazištata. Ročně odtud tak 3000 kubických metrů se odtud do Prahy, do Smíchova. Už jako mladý chlapec jsem tady odtud plou prameny s mým strýcem, který byl jediný mezinárodní vrátný na jihu Čech, který měl patent jako vůdce vodu až do Rýzy Magdeburku. Jo? Já jsem ovšem na Labi nikdy neplou, jenom na Vltavě, do Prahy, do Smíchova. A když už bychom tak o té věci tady chtěli mluvit, tak by bylo nutné si pohovořit o tom, aby pro budoucí generace zůstalo zachováno to, co tady vlastně zbylo, co tady bylo dříve a co zatopila tato vltavská kaskáda od Vraného až po hlubokou nad Vltavou. Vezme to z té hluboké téma zámostí, hluboká zámostí, co všechno po té vodě bylo dolů. Tak když se podíváme pod vodovou propustí, pod hlubokou zámostí, tak po pravé straně bylo vaziště vodu Umácala, další vaziště vodu po pravé straně byl Šepců břeh, potom břeh Šindelářů, na levé straně bylo vaziště vodu Hodonice, potom Libochová, jo. Pak přišla hájovna u Šafaříka, kdysi to býval také hostinec, jo. Pak napravo je vesnice Poněšice, vlevo je obora Švancumberská a začínají zde Poněšické proudy. A ve Švancumberské oboře po levé straně potom je Hrádek, Karlův Hrádek, takzvaný, kam jezdíval Karel IV. Halovi. Pak za Ohybem přijde Purkarec. Purkarec je stará plavecká vesnice.
byli tam vrátní Václav Kocourek, narozený 1872, kterého si ještě pamatuju, potom Vondráška František, narozený 1890, Brůha a tak dále. Jo, tak jako nastrhaný. A pod Vosinama potom vlevo byla už Kletecko, a to je nám velice známý tím, že tam Antonín Benjamin Svojsík, zakladatel skautingu a tramplingu u nás, v roce 1918 vystavil první tramskou osadu, jo, která se jmenovala Osada ztracených nadějí, neboli Ztracenka. Měli tam první chata, která se tam postavila, se jmenovala Stará Hladnice od Velké řeky. A pod Kleteckem potom už přijde Horní Buk, pak přijde Dolní Buk a normálně skála hotová, kde vyskakovali plavci, kteří pomáhali prostě přes proudy, když byly těžší prameny, kde bylo víc kubíků dřeva. No a dole potom už na tom Horní Buk a Dolní Buk, jinak se tam říkalo už potom celkem na Buku, a tam stojí dnešní přehrada Štěchovice, 20 metrů vysoká. Ale ještě pro zajímavost, pravděpodobně nejlepší místo mezi Hlubokou, tedy Zámostím, a tím, co je zatopený, tedy Vltavskou kaskádou, je tam na těch Štěchovicích. Tam byly jámy až tak kolem 7 metrů, možná i víc, ty prohlubně. Ale jahly a ty prostě brzdy na vorech se nedělaly delší jak těch 5,50 do 6 metrů, protože tam se nechytalo, tak to nebylo třeba, jo. No. Je strašně velká škoda, podle mého soudu, že dneska ta mladá generace už jaksi neví nic o tom, jaká krásná řeka to byla, jak nádherné bylo to střední Povltaví. No, nedá se nic dělat, tak jsem chtěl aspoň tímto způsobem připomenout, co tady kdysi tak bývalo. Samozřejmě, že to není všechno, protože to by se nedalo všechno tak říct na tu dobu, co na to máme ten čas, no, protože to by toho bylo moc. Já jsem poprvé jel s těma vodama tady z Hladní, ne tady odtud, tak nejvíc jsme dělali na Hladné, odtud pocházíme, takže tam bylo z Plazů, jo, tři z Plazy tam byly, a to jsem v 36. roce už jel se strojivou ve Prahy z vodama, jo. A ty plavci mu říkali, hele Josef, pak si toho kluka slib do ruce, to může, že se s ním vyrazit pěšky, on chodíval ještě pěšky z Prahy. A nebudete věřit jedné věci, že za noc přešel pěšky dřív, než dojel vlak do Protivína s mým dědou a s mým otcem, když byl ještě otec jako kluk, tak on byl pěšky z Prahy doma. Volal na mýho otce přes řeku Vojtěchu, pojď mě převez. Takže se to dalo přejít i za noc, ale oni znali zkratky. No tak tady z Vltavy hodně jsme pouli odbočku z Jaroslavy, od Paktora z toho splavu, to nevím, hodněkrát, taky jsme tu pouli 643 prameny na jedno, jo, hodněkrát, a z Luhnice taky. Tady jdeme do Albrechtických hřbitov, tady je pochováno plno plavců, jak z Albrechtic, z Hladní, Soujezda, z Údraže, no ze všech tady těch končin okolo. Jo, tak uvidíme, jak je to tady pěkný. Mám tady všechno příbuzenstvo, takže vlastně tady taky jednou budu sám, snad jestli tohle to, no, uvidíme. Podívejte se na ty kapličky, jak to ten falář Cíza tady nádherně vybudoval. Sem jezdí lidi široko daleko se dívat na tenhle hřbitov, protože to je opravdu prej rarita. No. Já v těchto věcech nemůžu to nějak posuzovat, ale říká se to. No. Tady jsou všichni, je tady můj děda František Husa, to byl mezinárodní vrátnej, který plou až do Hamburku, je tu mezinárodní rádný mistr Jida Josef, je tu otec, je tady moje teta, je tu moje babička s dědou. Když jsme přišli v tom roce 47 na Otavu, tak já byl mladý kluk a neměl jsem žádný právo jít na předák. A byli jsme tam jako plavci poprvně. Já jí poprvně, jak tu řeku, jak tedy celkově. Ne, že bych ji neznal, ale poprvně jsem na ní byl jako plavec. A říká Strejdu, mohl bych s vámi jezdit na předáku. A on říkal, to můžeš, Vašíku, ale musíš tu zajet za veslo jako na Lužnici nebo na Vltavě a přitom ho nesmíš potopit. Kdyby se trochu víc potopil, tak si okamžitě ve vodě a si hned utopený. Vašíku, víš, ono na Otavě se není čas utopit. Já tam, jak to, že není čas se utopit, jsem se a voupá, hele,
jak by si tím veslem tady chytil o to dmotám v svatelenských proudech, to veslo praskne, ty se dostaneš ne už pod předá, pod ten saba, ten tě okamžitě rozmačká a než to spluje do Mošovic, tak tě sežerou slunci. Takže já se ani neutopíš, nemá čas. Když skončila vodoplavba, tak jsem odešel vodospodářské správě do tábora, tam jsem byl do důchodu, šel jsem do důchodu v 90. roce. Ale my, co jsme znali starou řeku, tak jako na ní zapomenout nemůžeme. Řeknu vám něco, to je unikát. To bude, tady jde o to, že to bude pro budoucí generace. Ne pro nás, tady, který jsme tu teď. Ale že tohle to jednou nebudou ty mladí pouze říkat, co to tenkrát vlastně bylo. Já jsem vždycky jezdil tady za to pachočí veslo, tohle to leví, to je vrátenský. A ty vesla, když ten vrátnej vysekal pěkně, tak je musíte mít na zmašknutí prace, aby byly úplně v rovině, poněvadž to veslo je důležitý. Tak můj pradědeček se jmenoval Jan, koupil na Hladné domek číslo 22 a stal se vrátným, nejen plavcem, on nejdřív plul, ale pak se to tak naučil, že byl vrátným, byl faktorem, jo, no prostě ty nejvyšší funkce měl, jo. Narodil se v roku 1826 a byl zabitej roku 1871, protože on zastupoval židovské německé firmy a mýval u sebe peníze a musel ty party vyplatit. No a někdo ho zabil tam u toho kostelíčka svatýho Jana Křtitele na Zlíchově a tam je taky pochovaný, prababička ho tam nechala pochovat, aby viděl na řeku. Podaří je vlastně výraz umělej. Ten se dobojí až na začátku 19. století, ale správně jsou to plavci prameňáci. Tenhle, vždycky ten jeden vor, to je jenom část toho, ale to celý je pramen. Ať má těch vorů 5 nebo 12, to je jedno, tak je to pramen. Jo? Proto se jmenovali prameňáci a pak se použil ten lid. Jak by jsem to řekl ještě správně, on je to výraz literární, nejen umělý. No a vzžil se a tak platí. Podívejte se, tak největší otázku, kterou dostanete vždycky, za jak dlouho doplavete z Týna do Prahy, nebo z Prahy na Dlužnici, nebo z Vyššího Brodu, jo? Tak tady se nedá odpovědět jednoznačně, ono to vlastně vůbec nejde, jo? Protože řeka je za každého stavu vody jiná. Jo? A plavci rozeznávali 5 druhů stav vody. Jo? To byla voda malá, byla to voda břežní, čili normál, voda rozmarní, jo? Voda záslatní a voda velká. Takže z toho tejna, když pojedete za malý vody, tak je to, to je na odraz, jak se říká, od břehu ke břehu se to mlátí, kluče po kamenech, stojíte pořád. Pamatuju se, v roce 47 jsme plouli pro nějakého Bohumila Pflégra, dřevopramen z Jizce, 5 nebo 6 dní do Prahy, za břežní vody, tedy za normálu, 3 dny, a když pojedete za rozmarní vody, to je 2,5 dne, ale pozor, to jsem neměl rád, a z důvodu toho, rozmarní voda je ta, která vám polejvá náhony. A ty řetky těch pramenů padají na ty náhony. Jo? A to by tam zůstalo, ten pramen tam zůstal stát. Takže ty plavci mají plno práce, musí zavalovat, musí sochorama to zavalovat, anebo jezdit fest zadu za veslo a napředu. Prostě to se jezdí furt. To není čas zapálit si cigaretu. Rozmarní voda není moc pěkná plavbu, je to sice o půl dne dřív, jste v Praze za 2,5 dne, jo, zkrátíte to o to půl dne, ale je to voda škaredá. To už je lepší ta záslapní, jo, protože to se jede z rohu na roh. Protože jsou náhony pod vodou, to už vám nic nevadí a jede se z rohu na roh. A to jste v Praze potom za 2 dny, toto jen učí. Pane Huso, ze všeho nejdřív já vám musím pogratulovat, protože já jsem slyšela, že jste oslavil své 89. narozeniny. To znamená, že jste nejstarší voraž u nás v Čechách. No snad zatím, nevím, nemůžete být starší. No a kdy jste poprvé stál na voru? No v 6 letech, 36. roce. Dneska už nikdo neví, co to byla ta voroplavba, voražina, tak řekněte mi, co to bylo za řemeslo? No to bylo řemeslo jako každý jiný, bylo tak běžný, že si toho nikdo ani nepovšiml. Dneska je o to zájem, ale tenkrát to pramen za pramenem, před válkou, za války,
protože to dřevo dopravovat bylo nejlevnější po té vodě. A kromě toho dřeva převáželo se ještě něco jiného? No, sůl, hlavně sůl. 1550 šla první sůl tady z Budějovice na Prahu. Bylo to 125 beček, tedy těch prostic. Každá měla 74 kg, jo. A bylo jich 125. A za dva dny už tu sůl v Praze vyložili v solnici tam, kde dneska stojí Národní divadlo. Vlastně Praha stojí na dřevu, který přišlo z jižních Čech. Všechno tam přinesla Vltava. A téměř zadarmo. A jezdilo se i v noci? Taky se jezdilo v noci, když bylo třeba taky v noci. Já jsem dokonce jel při svatojánský proud v noci a to se neodvážil, ne tak nikdo, až to bylo opravdu nebezpečné. A musím říct jedno, celou tu cestu těch 8 nebo 9 kilometrů jsem nezabouřil oči. Jak jsme na těch stránech, to tam vlítlo do toho peřeje. V létě máte bílý ty peřeje a teď v noci od toho ohně oni jsou hrubí a ono to vypadá, jako když vás bere jícen pekla. Jako když se vzupíte do pekla. Je to tak hrozný, že je to prostě hrůzostrašný a čarokrásný, bych řekl. Pane Huso, a kdy jste stál naposledy nahoru? Na 59-60. Toto končilo. Poslední dva prameny na tu Orlickou přehradu doplou Josef Štefler ze Zinkovského podhradí. Narodil se 21. března 1914. Byl to můj nejlepší kamarád, o 16 let byl starší jak já. A s druhým pramenem to byl Josef Říha, narozený 1900, s pazderem u Voslova. Vynikající otavský vrátný taky. No a to byli poslední. Ale oni doplouli ještě dva prameny 26. září 1960 a to byl jeden taky Pepík Štofů a druhý byl jeho kamarád Franta Matuška z Podradí. Ale ty už se neuvádějí. Do kroniky se zapsalo to 12. září 60. A vysvětlete mi, proč vlastně voražství skončilo? No, protože se stavili přehrady. Stavili se přehrady a tím už byl jaksi konec. Protože pak už je obousměrná doprava loděma nahoru proti vodě a po vodě. Protože voražství bylo jenom samotníží. Pane Huso, vy jste svůj strach evidentně překonal, takže můžeme říct, kdo se bojí, nesmí do lesa, respektive na vodu. Nesmí na vodu, no. Ale jede po vodě a jestliže vám dádne, jede po proudnici po vodě, tak můžete jezdit jako blázen, to se nadřete. Ale ty starý zkušený vrátní, co byli teď opravdu znalci, Vltavy, Rubnice nebo Otavy, s těma se nenadřel. Protože ta řeka za vás odjíždí sama. My jsme solcem drželi vesla jenom do toho dotažní vody a za vámi se dělají vrnky a těch 180 kubíků jde za vámi. Starý Bachový vždycky říkal, Vašiku, dávej si pozor na zpáteční vodu. To je podpora, ta kopa, každým se nikdy nebojí, ta ti nic nikdy neudělá. To je ale skutečně.